Vážený pane předsedající, vážené paní senátorky, páni senátoři, pane ministře, opět tady začíná vanout ledový dech pana ministra Drábka, známého to otrokáře. Myslím, že je to paradoxní v některých případech sledovat, jak vystupuje najednou pravice, jak ona by chtěla zajistit pracovní místa, jak by chtěla, aby lidi byli motivovaní práci. Co jste dělali celou tu dobu, když jste byli u vlády? Minimální mzda tady stagnovala celou tu dobu. Jaká byla motivace k práci? Za práci náleží mzda. A když mluvíte o živnostnících, o drobných živnostnících, kteří živí sami sebe, kteří nejsou zaměstnavatele, tak jste pro ně neudělali vůbec nic, naopak. Ti lidé mnohdy živořili, až tato vláda konečně napravuje to, co vy jste tady napáchali jako pravice, ODS, Topka, dokonce svého času ve spolupráci se Zelenými. A to, že lidem se nabízí možnost zaměstnání, to je jenom dobře. To jsou dobře vynaložené investice, ale chtít po lidech a znova se vracet k tomu, co tady pravice prosadila minule a víceméně už to zavánělo téměř otrokářstvím, protože podmiňovala dokonce pro lidi, kteří dostali odstupné, tak nedostali ani žádnou podporu nezaměstnanosti, tak ještě jim podmiňovala to, že musí pracovat, aby vůbec se registrovali na úřadu práce. Tohle byly záměry, které vy jste tady zavedli a tu motivaci k práci. Práce je právo, na druhé straně člověk, který si platí poctivě sociální pojištění, když tu práci má, tak má právo i na to, aby mu společnost ve chvíli, kdy tu práci ztratí, pomohla. A další, myslím, že tady i to zaznělo, tady přece byly funkční programy, programy pro handicapované na pracovním trhu, stejně jako pro lidi dlouhodobě nezaměstnané, tak pro lidi nad 50 let, pro mladé absolventy. Ty programy dneska se rozbíhají, ale ty peníze, které tam předtím byly, tak pravice a myslím si, že otrokář Drábek, který byl typickým takovým představitelem pravice, jak si představuje zaměstnaneckou politiku, tak jste všechno vlastně vybrali. A dneska tady budete říkat, jak má vláda. Já myslím, že i ten Luboš Zaorálek jako ministr zahraničí to zvládne daleko líp, než Drábek s Nečasem dohromady.